Vítejte u druhého dílu ze série Sabaton, kde rozebíráme události a osobnosti, které stály za texty jejich písní. Pro příště zavedeme takové pravidlo, že další díl můžete zvolit vy. Prostě do komentářů napište název skladby, kterou byste chtěli, abych příště zpracoval. Ale dáme pár pravidel. Pokud už uvidíte, že tam danou píseň někdo napsal, tak ji nepište znovu, ale jen mu dejte like. Také si zkontrolujte, jestli už daná píseň nebyla zpracována. Což nebude teď zas takový problém a rovnou vám prozradím, že zpracována byla jenom píseň Code of Arms. A za třetí, nepište názvy písní, které nemají nějaký historický základ, jako je například Metal Machine a další. To by bylo k úvodu všechno a pojďme na video samotné. Píše se 6. srpen 1915 a vojska německého císařství zahajují další útok na ruskou pevnost Osověc, která se nachází na území dnešního severovýchodního Polska. Tento útok však bude probíhat jinak než ty předchozí a také rozhodně nedopadne dle představ útočící strany. Události, které se totiž v zápětí odehrají, se navždy zapíšou do historie pod názvem Útok mrtvých mužů. Jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je bitva o pevnost Osověc. Jo, a ještě bych chtěl moc poděkovat mé divačce Lucce, která byla tak moc hodná a začala pro mě tvořit náhledy na videa. Děkuju moc. Jak jsem již zmiňoval, přesouváme se na severovýchod Polska. Zde u vesnice Osověc byla v druhé polovině 19. století vybudována mocná pevnost, která měla bránit západní hranice ruského impéria před Německem. Pevnost vznikla jako důsledek krymské války, kterou Rusko prohrálo, a tento konflikt se stal velkým iniciátorem pro značnou modernizaci armády. Když v roce 1914 začíná první světová válka, patří pevnost k jedním z těch podstatně modernějších a kvalitnějších pevností. První boje o ni začínají již v září 1914. Centrální mocnosti celkově dost podceňovaly Rusko a jeho armádu. Ta už ale rozhodně nebyla takzvaně 100 let za opicemi. Ano, byla trošku pozadu, ale například pro Rakousko-Uhersko se jistě jednalo o minimálně rovnocenného soupeře. Hned z počátku války zaskočilo Rusko obě centrální mocnosti rychlostí mobilizace a přesunu jednotek na frontu. Obě tyto činnosti proběhly několikrát rychleji, než bylo štáby centrálních mocností očekáváno. Brzy se o bojeschopnosti Ruska také přesvědčilo Rakousko-Uhersko, které utrpělo na přelomu srpna a září porážku u Haliče, a Rusové se tak relativně rychle dokázali probojovat až na území CAK monarchie. Proti Německu už Rusové tak úspěšní nebyli. Kvůli tristnímu velení náčelníka generálního štábu Želinskije došlo k porážkám ruských armád u Tannenbergu a Mazurských jezer, kde Rusové ztratili stovky tisíc mužů. Němci byli povzbuzeni těmito výhrami a očekávali tak místo války spíš jakousi procházku růžovou zahradou. V září roku 1914 tak doráží až k pevnosti Osověc. Pár dní před zahájením bitvy byly články v německých novinách plné předpovědí o tom, jak pevnost do pár dní padne a že se německá vojska přes carské pozice převalí jako vlna. O pár dní později v těch samých novinách už můžeme najít články o tom, že došlo k další bitvě u pevnosti Osověc proti fanatickým Rusům. Několik měsíců na to se o celém případu radši přestalo psát úplně. Osovětská pevnost odolávala neskutečných 11 měsíců a přesto nebyla nikdy přímo dobyta. První boje v září byly takové rozehřívací, řekněme, byť i při nich umírali tisíce mužů. Opravdu do tuhého přešlo od února 1915. Třetího dne tohoto měsíce začaly další kruté boje. Ruská obrana byla členěna do hloubky na několik linií. První linii tvořily pouze mělké zákopy, a i přesto se zde dokázali Rusové bránit několikanásobné přesile po dobu 5 dní, než byli nuceni tyto pozice opustit. Druhá linie již byla tvořena z hlubokých zákopů a dobře opevněných kulometných hnízd. Za touto linií dále se již pak nacházela samotná pevnost.
Němci spustili útok na druhou linii, ale boje skončily naprostým fiaskem a po dvou dnech se tak Němci stáhli. Bylo rozhodnuto o změně taktiky. Ruská pevnost měla být naprosto zničena dělostřelectvem. Celkově bylo k Osověci dopraveno na 360 německých děl od ráží 100 mm až po obří houfnice Tlustá Berta, které měly ráži 420 mm. Během týdenního bombardování dopadlo na bojiště asi 1,25 milionu dělostřeleckých granátů. Ruské pozice byly těžce poškozeny, pevnost samotná byla mnohokrát zasažena a několik jejich částí bylo nenávratně zničeno. Němci očekávali při následujícím útoku minimální odpor. Jaké bylo ale jejich překvapení, když je začala kosit nepřátelská palba a i tento útok byl nakonec rozprášen. V boji se také velmi vyznamenalo carské dělostřelectvo. Nejenže dokázalo skvěle reagovat na německé útoky a přesnou palbou jich mnoho zlikvidovat ještě v počátku, ale také dokázali zaměřovat a ničit nepřátelské dělostřelectvo. Bitva se tak nevyvíjela pro Němce příliš příznivě. Navíc bylo posléze rozhodnuto, že jejich dělostřelectvo je potřeba jinde, a tak bylo staženo a Němcům zde zůstala k dispozici jen asi desetina původního počtu hlavní. Fronta se tak úplně zastavila. Němci nedokázali pevnost dobít a Rusové se nesnažili o protiútoky. Až do 6. srpna se situace moc nezměnila. Tedy až na to, že ruská pevnost byla ještě více poničena a Němci byli ještě zoufalejší v jejich snažení. Měli ale v záloze zbraň, proti které se Rusové nemohli bránit. A sice jedovatý plyn. Na ruské pozice tak toho dne začaly dopadat dělostřelecké granáty, ve kterých byla směs bromu a chloru. Tento plyn má naprosto devastující účinky při jakémkoliv kontaktu s lidskou tkání. Popálí a rozleptá kůži, stejně reaguje i na sliznice a oči. K tomu nejhoršímu ale dochází při vdechnutí. Nejenže jsou celkově poleptány a spáleny sliznice dýchacích cest, ale kvůli přítomné vlhkosti v plicích dochází ke změně skupenství plynu a vzniká kyselina chlorovodíková. Plíce jsou tak postupně celé rozleptány. Pokud je člověk zasažen silně, umírá do několika minut. To nejhorší vás ale čeká, když jste zasaženi jen lehce. Šance na přežití je malá a smrt se může dostavit až za několik dní a bude neskutečně krutá a bolestivá. Skupiny kamarádů mezi vojáky spolu byly často domluveny, že pokud by jeden z nich byl zasažen plynem, ostatní raději ukončí jeho trápení milostivou ranou z pušky. Brom a chlor tak zasahují první ruské pozice. Bohužel v té době ještě neměla ruská armáda zcela zavedeny plynové masky a tak se neměli její členové jak chránit proti útokům plynem. V případě nouze se použily pouze improvizované pomůcky, jako byly například šátky, obvazy nebo jiné kusy látky namočené ve vodě nebo v moči. Avšak tato ochrana měla účinek spíše jen když jste byli vystaveni velmi slabé koncentraci plynu. Rozhodně se ani částečně nemohla rovnat plynové masce s chemickým filtrem. Vojáci, kteří byli přímo v centru dopadu granátů, umírají téměř i hned. Pro Němce příznivý vítr žene plyn dále do ruských pozic. Stovky slovanských vojáků, kteří často přežili měsíce intenzivního bombardování a těžkých bojů, tak umírají, aniž by se mohli bránit. Plyn jim spaluje kůži, oči, dýchací cesty. Během chvíle se dostavuje i těžký dávivý kašel, se kterým vykašlávají krev a kousky vlastních plic. Ti šťastnější umírají minuty, další hodiny, ti méně pak i několik dní. Dle statistik z první světové války asi 1/3 zasažených tímto plynem umírá do 2 dnů. Celkově se v místě zasaženém plynem nacházela necelá 1000 ruských vojáků. Možnost na přežití byla minimální. Nikdo z nich neměl k dispozici plynovou masku. Jen málo jedinců tak mohlo doufat, že zasažení plynem dokáží přežít. Ještě než se plyn úplně rozptýlí, zahajují Němci útok. 12 praporů Landwehru, tedy asi 7000 mužů, se vydává vpřed. Střílejí a zabíjejí několik nepřátel, kteří se pokusili utéct před smrtelným plynem. Pomalu dorážejí k ruským pozicím, když tu náhle se z předních pozic rozštěká 5 těžkých kulometů Maxim a začnou kosit Němce, kteří stojí náhle jako opaření v otevřeném prostranství.
To ale není všechno. Mrtví Rusové, kteří leželi na zemi, se najednou zvedají a začínají střílet z pušek. Aby to nebylo všechno, srocují se vojáci do útoku a s nasazenými bajonety vyráží proti Němcům. Někteří běží, jiní jsou rádi, že dokáží jít a další se jenom belhají. Ale i přesto útočí. Předních linií německých jednotek dosahují relativně rychle a zaskočené Němce zcela pohltí strach. Někteří z Rusů jsou napůl slepí. Jejich kůže má rudozelenou barvu, jak byla spálena jedovatým plynem. Někteří mají okolo úst omotané kusy látky, která je prosáknuta krví, kterou vykašlávají. Jiní z vojáků jsou jí zcela potřísnění, jak jí vyplivávají z kusy vlastních plic. Pohled na oživlé mrtvé Němce zlomí. Jednotka se vydává na zběsilý úprk zpět do vlastních pozic. A já bych se nedivil, kdyby každý z nich, který přežil, ještě do konce života ve svých nočních můrách, viděl oživlé mrtvoly, které se proti ním vyřítily u pevnosti Osověc. Těch několik desítek Rusů, kteří provedli protiútok, byla část 13. roty 226. pěšího pluku Zemlianského, která byla pod velením podporučíka Vladimíra Kotlinského. Po plynovém útoku byl kotlinský voják s nejvyšší hodností, který přežil, byť i on byl těžce zasažen plynem. Shromáždí tedy zbylé vojáky a připravuje se na německý útok, stále odhodlán nevydat Němcům ani kus matičky Rusy. Z asi 900 původních vojáků mu teď zbylo něco mezi 60 a 100 muži a jejich počet se stále snižoval, jak další a další Rusové umírali na hrozivé důsledky zásahu plynem. Jejich následující protiútok Němce vyděsil natolik, že se stali nepřítelem sami sobě. V panické snaze zachránit si vlastní životy se Němci rozeběhli zpět ke svým zákopům. Přitom sráželi vlastní spolubojovníky na zem a šlapali po nich. Mnoho z nich se také omylem nebo vinou zpanikařeného davu zapletlo do ostnatého drátu tak, že už se nemohli sami dostat ven. Rusové nemají co ztratit. Všichni jsou v podstatě odsouzeni k smrti, ale nehodlají dát svůj život zadarmo. V boji muže proti muži zabíjí hrůzou stuhlé protivníky a když už není žádný v dosahu bajonetu, střílejí po nich, dokud jim nezmizí z dohledu úplně. Z hrstky mužů, kteří provedli protiútok, jich přežije naprosté minimum. Sám podporučík Kotlinský umírá na důsledky zasažení plynem ještě toho dne. Ztráty na ruské straně tvoří více jak 90%. Ale i přesto končí tato bitva vítězstvím pro ruské impérium. Pevnost Osověc přežila i tento nápor. Bohužel během několika následujících dní se podařilo Němcům zatlačit Rusy na okolních úsecích fronty. Osověc tak zůstává příliš vyčleněná před první linie a hrozilo, že by ji mohli Němci obklíčit. Z toho důvodu vydává vrchní velení rozkaz ke stažení. Carští vojáci ničí za pomoci výbušnin většinu zbylých částí pevnosti a 18. srpna se definitivně stahují pryč. Osovětská pevnost tak sice padá do rukou Němců, ale její obránci, tedy alespoň těch pár, co přežilo, se nadále můžou pyšnit tím, že ji jejich nepřítel nedobil. Každý útok dokázali její obránci za neuvěřitelného odhodlání a sebeobětování odrazit. A Němcům tak dali jasně na srozuměnou, že boj proti carské armádě rozhodně nebude procházkou růžovou zahradou, jak si původně mysleli. A že boj na východní frontě nebude o nic jednodušší ani kratší než na té západní. Tady se s vámi rozloučím. Nezapomeňte hlasovat pro příští díl této série. Také dát like, odběr, zvoneček. Můžete mě také najít na Spotify, Instagramu a na Facebooku. Pokud byste mě chtěli ještě nějak jinak kontaktovat, v popisku kromě předešlých služeb naleznete i můj e-mail. Teď už se s vámi loučím, jmenuji se Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy do příště nezapomínejte, že znalostí není nikdy dost.